Dámy a pánové, chvilka luxusu. Gretsch 5622T ze série Electromatic Centerblock. To je kytarka, která nám tady přistála dneska k testu a už na první pohled je to prostě luxusní záležitost. Nádherná kytara, která vypadá spíš jako, kdyby ji prodávali jako příslušenství k nějakému Cadillacu červenému. Srdce rock'n'rollici zaplecá, protože na ty kytary typu Gretsch prostě se rock'n'roll hrál a hraje do dneška a ten voicing, prostě to, jak ta kytara prostě se chová v různých frekvencích, je to úplně jasný, je to prostě rock'n'rollová zbraň. Tak, možná jste si ale všimli, že jste nám nějak pomnožili snímače trošičku. Normální kytary typu Gretsch měly většinou dva snímače, tady nám vyrost takhle uprostřed ještě jeden a já si myslím, že to je docela k dobru věci, protože to té kytaře přidává na univerzalitě a umožňuje to tím pádem zapínat i různé kombinace, tak jako je to třeba u Stratocastru, což na těchto kytarách nebývá úplně vždycky pravidlo a za chvilku se přesvědčíme, jak to vlastně funguje. Teď se ještě v krátkosti zmíním, ta kytara je javorová, včetně krku, palissandrových matník, ale to, co není vidět a co je důležitý a vlastně není úplně tradiční pro kytary typu Gretsch je, že prostředkem té kytary vede smrkový centerblok. Je to vlastně něco podobného jako třeba Gibson, pololubovky. Má to ten důvod, že tato kytara, Gretsch to aspoň tvrdí, je určená k tomu, že vlastně se nemusíte při vyšších hlasitostech bát, že to bude houkat. Opřete se do toho, zapojíte hodně gainu a v podstatě se nemusíte bát toho, že ta kytara by se vám rozvibrovala a že ten feedback bude neúnosný a nebude se dát kontrolovat. Tak, teďka se pojďme podívat na ten čistý zvuk, projedeme si všechny možné kombinace snímačů. Ten switching tady na té kytaře je velice chytrý, jsou tady tři volume potenciometry na každý snímač zvlášť, pak je tady master tone a ještě, a to je taková grečácká specialita, tady v dolním rohu master volume, který je šikovně umístěný, takže když máte trošku delší malíček, než mám já, což má většina lidí, tak na to krásně došahnete i při hraní. Takže velice chytrá záležitost. Tak, tenhle switch tady, klasický třípolohový přepínač snímačů. A tahle ta chytrá vychytávka nám dává do hry, zapíná ten prostřední snímač. Tak, když je to dolů, je vypnutý, takže teď se budeme tvářit, že tady není a projedeme si jednotlivé kombinace čistého zvuku. Tak, snímač u krku. Jsem úplně ještě zapomněl říct, teďka tady potom pořád jako podvědomě hrabu a vůbec jsem to neřekl, že to tady je, ono je to teda vidět, ale jenom pro pořádek, ta kytara je osazená tremolem Bigsby, v tomhle případě je to model B70, je to nádherná záležitost, chodí to krásně hladce, je potřeba samozřejmě s tím zacházet opatrně, abyste se nedostali úplně někam na nějaký Mars, co se ladění týče, ale pokud se k tomu chováte decentně, funguje to velice dobře. Tak, teďka si zahrajeme na snímač u krku a snímač u kobylky dohromady. Ty snímače, co jsou tady, oni u Gretsche říkají Super Hilotron, jsou to Hambakry, nenechte se zmást tím, že tady mají jenom jednu řadu šroubečků, ale přestože to jsou Hambakry, mají nádhernou prezenci a tvenk. Něco, co u normálních Hambakrů úplně není zvykem a tu kytaru to taky vyděluje z toho hejna těch kytar prostě osazených Hambakrama. Tak, teďka si zahrajeme ještě na kobylkovej snímač. Tak tady na mě zatím asi ze všeho nejvíc dechnul takový ten retro smrad, řekněme, který z té kytary jde. Tohle je prostě vejlet zpátky strojem času do 50. let. Tak, teď tady máme ještě tenhle switch, o kterém jsem mluvil. Připneme si prostřední snímač a vyzkoušíme si krkáč. Teď ho teda zapnu a mám krkáč a prostředek. Mělo by se ozvat něco jako strat se spoustou středů, tak uvidíme, jestli to zafunguje. Jo, to je bezvadný zvuk, použitelný, je to tlustší než Strat, samozřejmě to nemá takový břink, ale zase je to mnohem větší tělo a určitě se to prosadí třeba skrz kapelu, nebo když se hraje v triu s basou, myslím, že to udělá nádhernou zeď, aspoň jak to na mě působí. No a teď se podíváme ještě na tu poslední kombinaci a to je kobylka a prostředek. Je to tak? Není to tak. Takhle je to. Tak, dost bylo čistého zvuku, půjdeme se podívat na zkreslení. Tak, zase rock'n'roll, červená kytara, prostě dráždění bejka, přímo řekl bych. Úžasná záležitost, tyhle ty snímače, ty super hilotrony grečácký, opravdu na ten zkreslený zvuk se chovají tak, jak by to člověk prostě u těch kytar typu Gretsch čekal. Jo. Prostě nádherný středy, krásně to řeže prostě a přitom to ještě nezabíjí, což je luxusní kombinace. Tohle, co jste slyšeli právě teď, na ten zkreslený zvuk byl právě snímač u krku. Teď se podíváme dál na tuhletu dvojkombinaci, to znamená krk a kobylka. A půjdeme ke kobyle. Já si myslím, že k tomuhle opravdu asi není co dodat. Milovníci starých zvuků, rock'n'rollu, parádních barev se tady asi opravdu přijdou na svý. Tak, teď se ještě vkrátko si podíváme na to, jak to hraje na ten zkreslený zvuk v těch mezipolohách s tím prostředním snímačem. Napřed se zahrajeme na krkovej a prostřední snímač dohromady. No a teďka nás čeká poslední kombinace a to je prostředek a kobylka. Mě to v této poloze připomíná až skoro takového Stratocastra, na kterém se někdo zbláznil a přidal spoustu středů, ale ten zvuk má taky něco do sebe. Každopádně tato kytara je nejenom krásná, ale tím, že má 3 snímače, taky neskutečně univerzální, takže vřele doporučujeme do každé rodiny.